Zdravím vás a dneska bych vás rád pozval na moji samostatnou výstavu, která bude v galerii Ludvíka Kuby v Poděbradech. A jak co se týče rozlohy galerie, rozlohy panelů nebo počtu obrazů, které tam budou, se jedná o jednu z největších výstav, kde jsem samostatně vystavoval, možná dokonce úplně největší. Z toho tedy plyne, že to bude výstava průřezová, kde ukážu obrazy z každého období nebo skoro každého tematického celku, kterému jsem se za poslední léta věnoval. Nebudou tam úplně ty nejranější věci, nejstarší obraz bude někdy z roku 2011 a nejnovější budou ty figurální, na kterých jsem pracoval v posledních několika letech. Vernisáž bude v sobotu 2. listopadu 2024 od 19 hodin. A výstava trvá až do 26. ledna 2025. Tedy protože je to přes slunovrat, tak jsme dali výstavě název Zimní slunovrat. Kdo si budete chtít prohlídnout výstavu v klidu, tedy mimo vernisáž nebo mimo komentované prohlídky nebo mimo nějaké další akce, které tam případně budou probíhat, tak otevřeno je každý den kromě pondělka, tedy úterý až neděle. A od 10 do 12 hodin a pak zase od 13 do 18. Co bych měl připomenout, že na výstavu je vstupný, pokud zase to není komentovaná prohlídka nebo vernisáž, ale při běžném provozu je na výstavu vstupný, to není pro mě, ale je to na provoz galerie. Taky bych měl říct, že výstava bude prodejní, tedy k vidění by tam měly být ceníky, ale navíc ještě pod každým obrazem u popisky bude QR kód, který když načtete, tak se tam dostanete k dalším informacím, jak obraz koupit. Do popisku pod video dám kromě věcí, co tam dávám pokaždý, tentokrát i odkaz na galerii Ludvíka Kuby a na jejich sociální sítě, kde se můžete dozvědět všechny podrobnosti, případně aktuality. Hodně se mě taky lidi ptají, jestli nevadí, když se obrazy fotějí. Tedy opravdu mi to nevadí. V některých galeriích nejsou rádi, když se tam fotí bleskem, což je docela pochopitelný, protože ty odlesky nemusí být vždycky příjemný, když se tam blejská jedna fotka za druhou, ale hlavně pro focení obrazů to většinou není moc dobrý, většinou ta fotka s bleskem pak vypadá příšerně. Ale jinak jsem samozřejmě rád, když to šíříte a dáte o výstavě vědět svým okolí. Tedy kdo budete mít čas a chuť, tak se uvidíme 2. listopadu v Poděbradech, anebo případně pak na nějaký z komentovaných prohlídek. Mějte se krásně.